Zdar lidi, dneska tady máme opening Nokia 105. Tady to koupil kámoš. Jo, koupil mi to kamarád, já mu za to koupil, ukazuj tuhle kšiltovku dobrou. Jo, takže jsme se vyrovnali, stálo to 23 €, což je docela v pohodě cena na takovou. A je modrá. Takovou tyrkyskou. Hrozně hezká barva. Takhle drž na to. Prosím tě. Jo, vidíte, otevřeme si to. Dívejte, kámo, na to. Dáme si do toho baterku. Op, co? Takový ty, kámo, dnešní ty věci nejdou otevřít nikdy. Tak. Vidíte, tady dáme baterku, kterou tady máme i s kabelem. Vidíte, kabel. Tady je baterka. Ty vole, to je těžká. Třeba. Vidíte, normálně německy. Takhle dobře zabalenou baterku jsem neviděl. Hej, Davide, víš co, budeš mít mobil v němčině, vole. Ne, to si přenastavíš do češtiny potom. Ale to vezmeme, kde mám kryt, tak. Jo. Vezmeš, svakneš, jenom zkusíme, zkusíme, jestli je to trošku nabitý aspoň. Jestli je tam aspoň 1%. Vidíte lidi, startuje se to. Startuje se to lidi. Nejlepší zvuk ever. Podrž toho velkou, Kubo. Jenom velkou to podrž. Máme přednabitý English. Podíváme se, co tady je. Slovenska. Tak, jak automatik. Dáme English. Select done. To je 23 €. Date. A on mi koupil čepici za 27. Tak, menu lidí. A konec. Kamo, gamey, tady je normálně. Podívejte se. Davide, můžu teďka já? Jo, play free. Hej, dám to Počkejte, já vám potom z toho natočím, jak to funguje. Teď to tady dáme mýmu kamarádovi, s kterým máme společný kanál. Takže lidi, tady můj kamarád tady taky má Nokia. hezky černou. No, ale taková ta tyrkysová je lepší asi. No, ta Vidíte, černá otevři to. Vidíte, jak to vypadá třeba skvěle. Teď vyndej baterku. Počkejte, tady Vyndej tady ten plastový. Hej, lidi, můžu tu baterku? Počkej, já jenom vyndám z toho. Vidíte, jaký to je, kámo, takhle dobře zabaleno v To je baterku. strašně dobře zabalený. Jo, Je to z že se to Německa. prostě nerozbije nikdy. Musíš to sundat. Nahoře, u sluchátek. Ne, tady. Jo, tady. Nakoupil nám to náš Kámo, kamarád. Já mu to vynahradil. Ale jako strašně Zapněte dobrá do toho kvalita. baterku. Strašně dobrá kvalita. Tak, cvakni a teď to zapni prostě. Kámo, ty vole, to mě YouTube. Ne, asi. Kámo, normálně Funguje. Vidíte? Poslouchejte. dělá problémy. Ne, už zase ta atomovka. Jo, lidi, nejlepší. Nejlepší zvuk, hoši. Nastav si jest menu, ty to máš, a ty už to máš, můžu? Už to mám v Jo, němčině. vidíte, taky prostě to. Mám v němčině všechno do prdela. Jo, uvidíte To za mám v chvíli. němčině. Další věc, jak budeme hrát hru. Jo. Lidi, teď si zahrajeme jednu hru. Play free, play. Dívejte. Jedeme, kámo, lidi. Já naboural, škoda. Zkusíme znovu, Mě pan mobil. ale totálně to, kámo, rejsovat. Vidíte lidi, tu hru, kámo? To je styl normálně. Je tam i Tetris. Do prčic. Já už nebudu hrát. Jo, teď vidíte prostě. A teď u kamaráda budeme hrát, jo?
Opečeš po Davida. Lidi, teď tady máme nějaký druhýho. Vidíte, hraje Tetris prostě, nejlepší hra. Jo. Kde mi to za tím? Jinak tohle je můj první unboxing na YouTube a uděláme i Jelly Bean a rovnou ochutnáme. Jo, na to se třeba mega těším. Jo no. A 2 Jelly Bean, normálních a jedných ještě speciálních. Jo, a oni to jsou taky ty hnusný, taky ty, které jsou Jenom mega only hnusný. hnusný prostě. Jo. Jinak vidíte prostě, je to úplně normální. Tetris Jo, prostě. vidíte. A my se teď s váma loučíme u tohohle Zatím, unboxingu. čau. Čau.